z hlubin volám k tobě, Hospodine. Pane, vyslyš můj hlas. Tvůj sluch ať je nakloněn k mé snažné prosbě. Budeš-li uchovávat v paměti viny, Hospodine, Pane, kdo obstojí? Ale u tebe je odpuštění, abychom ti mohli v úctě sloužit. Doufám v Hospodina. Duše má doufá v jeho slovo, má duše čeká na Pána více než stráže na svítání. Více než stráže na svítání, ať čeká Izrael na Hospodina, neboť u Hospodina je slitování, hojné je u něho vykoupení. On vykoupí Izraele ze všech jeho provinění. Žalm 130. patří mezi poutní písně, přestože je to žalm kající. Izraelité putovali na svátky do Jeruzaléma a připomínali si své dějiny. A v nich také bylo období zajetí, babylonského zajetí. Období nešťastné historie spojené s deportací, zničení říše. To přichází, jak píše Micháš, pro nevěrnost Jákobovu, pro hříchy izraelského lidu. To, že Izrael byl Hospodinovým vyvoleným lidem, lidem smlouvy, neznamenalo generální pardon od Božího soudu a neznamenalo, že mu projde každá nepravost. Jeremiáš volá, vaše nepravosti to všechno narušily. A používá téhož slova, kterého užil i člověk, žalmista, v tomto žalmu 130. ve verši 3. Označení pro hřích. Hřích má několik označení. Zde je použito slova avon. A to se dá přeložit jako pokřivení, překroucení, pokřivení přímé linie, linie Boží vůle. A mohlo mít různé konkrétní formy. Proroci tímto slovem kritizují neřádnost v bohoslužbě nebo vykořisťování slabých či kokotérii s cizími božstvy. Ale v každém případě podtrhují, že zajetí nebyla jen ztráta státní suverenity a ztráta jeruzalémského chrámu, nýbrž také projev vlastního selhání. Tady můžeme pomyslet na známá slova Komenského, který sice věří, že českému národu se vrátí vláda jeho věcí, ale až po přejití vichřic hněvu Božího, který byl, a dodává, hříchy našimi na hlavy naše uvalen. Ovšem, tato část citátu se zhusta vynechává. Vyznávat vlastní hříchy není zrovna moderní a není zrovna příjemné připomínat. Ale žalm 130 připomíná. Žalmista v něm doufá, že jeho i náš Bůh se zastane svého lidu, že se rozpomene na svá zaslíbení. Je tu napsán termín hlubiny. V hlubině se nedá žít. Ve starém zákoně, nejenom v žalmech, slovo hlubiny předznamenává jasně a důsledně negativní věc. To je v určitém rozporu s naším českým cítěním slova hlubiny, pro které obraz hlubiny, hloubka, má v sobě něco pozitivního, ale ne tak ve starém zákoně a ne tak v tomto žalmu. Z hlubokosti volám k tobě. V těchto prvních slovech 130. žalmu je skryto úžasné poselství. Tak úžasné, že nám připadá zbytečné pátrat po tom, v jakých asi hlubinách se ten člověk octl, jaké peklo si způsobil. Žalmista, tedy mluvčí celého společenství, vyznává nebo volá, z hlubokosti volám k tobě. On o tom ostatně mlčí, co to bylo za hloubky. Nezmiňuje se o nemocech, strádání, nepřátelích. Z nejhlubších hlubin, tedy z největší vzdálenosti od Hospodina, nebo můžeme říct z nejzazší odlehlosti, je přesto možné na Hospodina volat. Hned v prvním verši tohoto žalmu je takto úžasné poselství. A druhý verš pokračuje. Kéž tvé ucho
Bože, pozorně vyslechne moje prosby. To znamená, že v celém vesmíru není místa tak odlehlého, tak vzdáleného, tak nepřekonatelného. Ani v naší duši, ani v hloubce našeho srdce, naší bytosti není příkrovu tak neprodyšného, aby jimi nepronikl hlas naší modlitby, hlas tvé modlitby k Hospodinu, k Hospodinovu uchu, pozorně nakloněnému. Je tu řeč i o provinění, ale tentokrát spíš tak nějak cudně a zdrženlivě. Formou řečnické otázky, verš 3. Budeš-li mít, Hospodine, na zřeteli nepravosti, kdo obstojí? Překlad mít na zřeteli poněkud oslabuje původní znění, kde je užito slovesa, které značí střežit, hlídat, schovávat pro příští použití nebo ukládat do paměti. Žalmistova řečnická otázka připouští jen jedinou odpověď. Nikdo. Nikdo by neobstál. Ta myšlenka, že nikdo není spravedlivý, ta je známá z dopisu Římanům ze 3. kapitoly. V tomto žalmu 130 je však zatím jen zlehka naznačena. A má formu otázky. Kdo by obstál, kdyby Hospodin všechny nepravosti, nakupené lidskou nemoudrostí a pošetilostí, hlídal, střežil, ukládal v tajném sejfu, kdo by obstál, kdyby si je schovával, aby je jednou všechny podtrhl, sečetl a předložil k proplacení? Nikdo. Tak ovšem na mnoze jednají lidé, když ve svém srdci skládají všechny křivdy, skutečné nebo domnělé, a ošetřují je, aby neupadly v zapomnění. Žalmista však doufá a věří, že jeho a náš Bůh takhle jako člověk nejedná. Ne proto, že by nám dával za pravdu v naší pokřivenosti, že by nás snad chválil za to, do jakých hlubin jsme se to až propadli, ale proto, že u něj je odpuštění. Výraz pro odpuštění, jehož je tu užito, je zajímavý tím, že v celém starém zákoně je vždy jeho subjektem Bůh. Kněz může vykonávat smírčí obřady za provinilého, ale tím, kdo odpouští, není ten kněz, ale je Hospodin. Jde o zcela specifický akt odpuštění, který nikdo z lidí nemůže vykonat. Tak, jako odpouští Bůh, my prostě odpouštět nedokážeme. V tom je Bible velmi realistická. A tak není divu, že tento unikátní akt božího odpuštění vzbuzuje bázeň, tak to čteme ve verši 4. To, co vzbuzuje bázeň, je odpuštění. V hebrejském originálu je zde spojka účelová. Odpouštíš, abys vzbudil bázeň. Odpuštění. Ne nepravost, ne trest, ne připomenutí naší viny je to, co vzbuzuje bázeň. Ale odpuštění. Bůh vzbuzuje bázeň odpouštěním. Z hlubin volám k tobě, Hospodine. Pane, vyslyš můj hlas. Tvůj sluch ať je nakloněn k mé snažné prosbě. Budeš-li uchovávat v paměti viny, Hospodine, Pane, kdo obstojí? Ale u tebe je odpuštění, abychom ti mohli v úctě sloužit. Doufám v Hospodina. Duše má doufá v jeho slovo, má duše čeká na Pána více než stráže na svítání. Více než strážen na svítání, ať čeká Izrael na Hospodina, neboť u Hospodina je slitování, hojné je u něho vykoupení. On vykoupí Izraele ze všech jeho provinění.